Dobrý den, já vás taky z pozice hlavního řešitele projektu CEVOCH přivítám na letošní konferenci. My, když jsme se s kolegy, jestli se zeptám, mám ně, jo, tadyhle. My, když jsme se s kolegy zamýšleli vlastně, jak letošní konferenci pojmout, tak jsme si říkali, které téma, jestli si vzpomínáte na ty předchozí roky, které téma bychom vyzdvihli a co čert nechtěl, přišli povodně který samozřejmě zdevastovali severní Moravu a my jsme si říkali, kromě toho, že bychom měli dělat věci, které nás baví, tak bychom taky měli dělat věci, které jsou relevantní a domluvili jsme se, že vlastně ta úvodní přednáška, která je mix nějaké, nějaké řekněme, odborné a z nějakého zamyšlení nad tématem, takže bychom udělali na tohleto téma, a proto ta přednáška se jmenuje Odpadová stopa extrémních událostí. Děkuji za představení. Prezentace bude sdílená, takže něco o mně. Proč? No, za prvý samozřejmě, proč jsme si vybrali tohleto téma? Jedna z věcí je, že byly ty povodně, takže je to vlastně věc, která je stále aktuální. A za druhé, jak teda Adriana zapomněla, ale Jirka to potom doplnil, tak vlastně naše téma, téma, téma našeho centra je také environmentální bezpečnost. A tohle téma těch environmentálních událostí pod něj velmi dobře spadá a zapadá. A druhá věc je, že vlastně my stále čekáme, že těchto těch událostí bude víc. A budou intenzivnější, a za chvilku si ukážeme důvody, proč a jak. Když se bavíme o extrémních událostech, tak je to taková věc, která není úplně dobře v české legislativě uchopena. Máme zákon o krizovém řízení, který definuje nějaké krizové stavy a v zásadě jako nevyjmenovává nebo ne, ne, nedefinuje. Ty události jako takové. Velmi často je tam něco, co je označeno jako živelní pohroma, ekologické nebo průmyslové haváry, ale můžou tam spadat i velkoplošné nehody, případně něco, co je označováno jako jiná nebezpečí a můžete si pod tím představit vlastně věci od třeba ozbrojeného konfliktu, teroristického útoku nebo třeba něco, co vlastně dneska vůbec si nepřipouštíme, že by se u nás mohlo stát. Takže ta legislativa v Tanojhle v tom není úplně dobrý pomocník. Ještě vlastně tady takový první slide, proč vlastně v současné době ještě stále probíhají obrovské, obrovské povodně ve Valencii na východě Španělska nebo v regionu Valencie, Murcie. Murcie a všechny tyhle ty události, kromě samozřejmě ztrát na lidských životech a ekonomických škodách, generují obrovský, obrovský množství odpadu. A my, když se připravujeme na ty živelní události nebo na nějaké ty extrémní události, na katastrofy, tak málo kdy se připravujeme na to, že s každou touhletou událostí bude ještě balík vlastně odpadu, odpadního materiálu, se kterým bude potřeba nějakým způsobem nakládat, který budeme muset nějakým způsobem řešit. Proč si myslím, že to je téma, které nás má zajímat a do budoucna by nás mělo čím dál tím víc zajímat? Se stupňující se změnou klimatu vlastně se zintenzivňuje. Množství nebo zvyšuje se množství projevů změny klimatu, to znamená třeba extrémních meteorologických nebo klimatologických událostí, a zároveň se zvětšuje jejich frekvence. To znamená, my jsme dneska v době, kdy jsme už takové, takový ten cíl toho té pařížské dohody, to znamená nezvednout průměrnou globální teplotu o víc než 1,5 stupně, překročili v loňském roce. V letošním roce jsme ji překročili už také, když se podíváme vlastně na vyhodnocení eh, extremalit nebo vlastně té odchylky od té globální teploty v jednotlivých regionech a zemích světa, tak eh, tam už jsme úplně mimo čár. Česká republika loni měla přes 2,5 stupně překročení. A tyhle ty data, respektive tyhle ty ukazatele nám neříkají nic jiného, než že vlastně v těch planetárních systémech se kumuluje obrovské množství energie. Energie je schopnost konat práci a ta práce většinou znamená nějaký pohyb vzdušných mas, intenzivní srážky a tak dále. To znamená, jedno to východisko je, že těchto událostí bude víc a druhé to východisko je, že těhle těch, tyhle ty události budou intenzivnější. To znamená, i do budoucna bychom měli očekávat vlastně větší flax, větší tok těch uh, odpadů, kterým se v odborné literatuře říká disaster, di, disaster debris. To znamená odpady, které vzniknou z nějakých, z nějakých katastrof. Navíc, co se ukazuje v posledních letech, je, že ty jako neštěstí nechodí samo, a tady je vlastně uh, vyhodnocení posledních několika dekád a to je kolik států v okamžiku, kdy je zasaženo nějakou živelnou pohromou, má zároveň zasaženo souběžně ještě jako další živelnou pohromou. No, a zase ta intenzivnící se změna klimatu, byť třeba nesouhlasím tady s tou směrnicí, co tam ty autoři jako vysekli, tak ta změna klimatu ukazuje, že prostě ten souběh těch událostí, kdy máte máte zemětřesení a tsunami, nebo máte prostě záplavy a, a, a potom třeba prostě nějakou, uh, nějaký výbuch třeba uh, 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 nemoci, která je prostě nakažlivá a máte, máte, nějakou epidemii, prostě třeba cholery nebo něčeho takového, tak prostě neštěstí nechodí samo a ukazuje se, že tyhle ty, uh, tyhle ty události budou nejen častější, ale budou chodit prostě ve vlnách, to znamená, že ten systém toho managementu, jak samozřejmě toho třeba integrovaného záchranného systému, ale tak i ten systém toho managementu těch odpadů bude pod mnohem větším tlakem a pod mnohem větším stresem. Vlastně, co je to ten, co je to ten disaster debris? Je to termín, který se v českém jazyce nebo v české legislativě neobjevuje, respektive jsou to odpady z živelných událostí, které jsou pod kódem nakládání, myslím, že AN60, ale v zásadě není to nějak zvlášť definovaný. My ani nemáme dobře definované ty živelné události, takže já jsem se tady do prezentace pokusil nastřelit podle vlastně metodiky nějaké inventarizace těchto událostí, jak zhruba může vypadat kategorizace. Já, protože nemám mnoho času, tak já to jenom rychle prosvištím, ani si nejsem jistý, jak vy to vidíte dobře. Mně to přišlo, že to je vidět docela dobře, ale teď si nejsem úplně jistý. Ale v zásadě to dělení vychází z nějaký, nějaký charakteristiky těch událostí. Základní dělení většinou bývá prostě na to, jestli jsou to přirozené události, a nebo jako natural, a nebo jestli jsou to man-made. Pod ty natural spadají nejrůznější věci, od prostě projevů meteorologických událostí, sesuvy, požáry, pod ty člověkem vyvolaný Spadají všechny tyhle, ty, protože přímě řečeno, ten člověk je natolik šikovný, že dost dokáže tyhle události dost často vyvolat i sám. Nemusí k tomu mít tu přírodu, plus tam spadají různé industriální haváry a tak dále. Když bychom se podívali na tu kategorizaci těch odpadů, tak jak spadají třeba nebo jak by se dali zařadit v rámci českého prostředí, tak pokud ta extrémní událost zasáhne obydlené území, tak většinou největší flax těch, těch disaster debris je stavební a demoliční odpad. Je to prostě, jakmile máte hurikán, tornádo nebo máte zemětřesení, který naštěstí v České republice se moc nevyskytuje, tak většinou dochází k rozsáhlým škodám na infrastruktuře, zejména teda na domech a tam potom ten objem těch odpadů je značný. Respektive ne až tak objem, ale ta hmotnost taky. No. Na druhou stranu ty demoliční odpady umíme docela dobře identifikovat, umíme docela dobře recyklovat, pokud se vyskytují v prostředí, který to recyklaci umožňuje a umíme je znova docela dobře využívat. Druhou velkou kategorii, která se až tak úplně nezdá, ale třeba tohle je v obrázek z asi 14 dní starý z Valencie, tak jsou stroje a automobily. V okamžiku, kdy máte záplavy, ale i ten hurikán nebo něco takového, tak množství autovraků, který to vygeneruje, je, je obrovský. třeba když bylo, když, bylo, bylo zemětřesení a potom tsunami v Japonsku, tak tam se jednalo o stovky tisíc aut, které byly vlastně tím letím zasažený a zničený. Další taková zajímavá kategorie pro to, vlastně, jak ten odpadový systém by na ní měl reagovat, je household debris. Je to prostě mix směstního komunálního odpadu, velkoobjemového odpadu a zároveň tam můžou být i věci běžného užití, chemikálie a tak dále. Dovedete si asi představit, že když vám projede barákem povodeň, tak vlastně vezmete všechno do pytlů a vyhážete to a ten odpad je hrozně obtížně recyklovatelný, může obsahovat i elektronický odpad. A zase Můžou tam být látky, které vyžadují nějakou specifickou recyklaci. Zelený a biologický materiál je jako odpad, který my dost často neuvažujeme jako odpad do té doby, než po těch, po těch, událostech do té doby, než ho začne být moc. ale když si vezmete třeba orkán Kirill, který tady projel Českou republikou a pokácel prostě hraniční lesy, nebo když se podíváte, jak vypadají vlastně jak, jak vypadaly obce na Jižní Moravě nebo na Haný po tornádu, a nebo jak vypadají vlastně americká města po té, co tudy projde hurikán, tak ten zelený odpad je velmi často největší objemová kategorie toho odpadu. A zase je to odpad, který má celou řadu vlastně pro nás nepříjemných vlastností, po nějaké době se začne rozkládat, má problém, že když ho je velké množství na jednom místě, tak třeba se může vznítit, může podporovat z nich třeba lesních požárů a tak dále. Taky jedna kategorie vlastně odpadů, které jsme zažili, odpad ze zdravotnictví, biologický by, zdravotnický odpad, epidemie covidu není až tak daleko za náma a vlastně, jestli si vzpomínáte, tak, nebo vy, co jste vlastně v odpadovém biznisu, tak si vzpomínáte, že na začátku se hrozně vlastně řešilo, co s tím materiálem, kam s ním, jak se s ním smí nakládat. A hlavně to množství, které najednou bylo prostě řádově vyšší než toky, na který jsme zvyklí. Zajímavý pro nás zatím ne až tak úplně obvyklý jsou odpady z infrastruktury, ale zase, když jsem se koukal na nejrůznější hodnocení, tak po zemětřesení, povodních hurikánech, s přetrhaný dráty a vlastně infrastrukturní věci, docela velký tok, který obsahuje velký množství vlastně vzácných kovů nebo užitečných drahých kovů, který vlastně mají velký recyklační potenciál. No, a pak samozřejmě už tady zmiňovaný několikrát ten nebezpečný odpad, který ani nemusí vlastně vznikat tím, že je to něco nebezpečného, co ta, co ta přírodní pohroma zničila. Ale když si vzpomenete třeba na povodně 2002, který vypláchli z polanu Neratovice a to kontaminované bahno, tak jako rozestřeli podél toho toku, tak tam se hodně řešilo vlastně, co s tím a uh, co vlastně bude všechno, uh, co tím je vlastně všechno kontaminované a ten nebezpečný odpad může vzniknout i tím, i tím. Kolik toho odpadu vlastně jako ty, ty disasters, ty extrémní události produkují? Já už jsem tady pár čísel nahodil. Odpověď je: My vlastně úplně přesně nevíme. Když se díváte na to, jak se klasifikují a vyhodnocují tyhle ty události, tak velmi často najdete detailní vyhodnocení z hlediska jak pršelo a jak se zvedaly hladiny, kolik lidí to zasahlo, kolik domů to poškodilo, jaký jsou ekonomické škody odhadované, ale málo kdy najdete vlastně vyčíslení těch odpadových toků. Mám tady pár case studies nebo takových ukázek toho, tady vlastně si asi vzpomínáte na v rok 2011, Blízko Sendaje vlastně bylo devítkový zemětřesení, devítkový intenzity, který vyvolalo tsunami, který zasáhlo to vlastně celý východní pobřeží Spojených, Spojených, států, západní pobřeží Spojených států, ale málo, ale východní pobřeží Japonska. Byla to vlastně národní tragédie. Za prvý to zemětřesení samo o sobě zbouralo obrovské množství domů, vlastně po té, co se dělalo několik let po co se dělalo vyhodnocení, tak uh, odhad byl něco okolo skoro prostě 400 tisíc budov. Uh, jenom jako pro porovnání Praha má něco okolo 90 tisíc domů. Jo. Uh, takže se bavíme o tom, že prostě tam popadaly uh, baráky z několika prach. A uh, víc, ta, tsunami, potom, která přišla vlastně po tom zemětřesení, ještě celou řadu nebo cel, velký množství toho, toho disaster debris vlastně nabrala a odtahla do Pacifiku. Odhady jsou, že něco v okolo 5 milionů tun se uložilo v příbřežním regionu. To, to byl ten materiál, který sice plaval na té vlně, ale potom klesnul ke dnu a necelý 2 miliony tun jako toho odpadu ještě stále plave prostě v Pacifiku do dneška. No, takže ty odhady jsou, že vlastně ta živelná událost vyprodukovala obrovské množství Jo, jenom z těch spadlých baráků něco v okolo 18 až 30 milionů tun uh, v odpadu. Jo. A když si vezmete, že to je roční produkce třeba České republiky, nebo téměř roční produkce všeho odpadu v České republice, tak to jsou věci, uh, které jsou vlastně pro ten systém hodně těžko uchopitelný a těžko představitelné. Samozřejmě, japonské větší, je na to zvyklý, u nás zemětřesení nejsou. Ale co u nás začíná být jako zajímavý, viděli jsme to v předminulém roce, viděli jsme to i vlastně v loňském roce, kdy se sformovalo několik tornád, naštěstí ne ne nedosahly na zem, tak jsou vlastně nějaké extrémní povětrnostní události. Tady zase, když jsem pročítal různé případové studie, které se týkají vlastně toho disaster debris, tak mě zaujala vlastně studie na hurikán Hugo. Asi si ho nepamatujete, ale je to hurikán, který šel v roce 1800, Teda 1989, 18, byste si asi fakt nepamatovali. A uh, on byl za zajímavý tím, že byl extrémně silný, ne, nevyhasnul nad Atlantikem, a v podstatě Landfall měl hurikán té čtyřkové kategorie. To, co jsme zažili letos s Miltnem, že byl pětka, jako několik hodin, ale, ale nad mořem, tak tenhle taky, ale vlastně uh, nedopad na pevninu, jako. Tropická bouře, ale jako hurikán čtyřkový kategorie. Takže napáchal obrovské škody, ale když došel do Severní Karolíny, tak vlastně se na tu tropickou bouři změnil. A dostanu se potom k tomu materiálu, ze kterého jsou ty případové studie. Tak tahle případová studie byla na mecklenburg kanti což je takový okres v té Severní Karolíně. Když se říká county, tak a ten okres má asi 1,2 milionu obyvatel. Takže je to něco jako jeho moravský kraj. A vlastně ta bouře, když tím okresem prošla, tak ona zničila docela dost baráků, ale obrovský problém právě byl ten green waste, ten, ten green disaster debris, kde vlastně vygenerovala skoro půl milionu tun nějakého zeleného odpadu. A teď ten kraj vlastně řešil, co s tím. Za prvý zjistili to, k čemu my do jistý míry míříme, a to je, že jejich skládka má místo zhruba na dva až dva a půl roku ukládání. To znamená, vlastně tenhle ten objem odpadu není kam uložit. Když se to svozilo na hromady, tak to bylo 40 hektarů, 3 metry vysoký hromady. Hektary jako, si představte, jako fotbalový hřiště, jo, jestli nemáte tyhle ty míry. Takže vlastně obrovské množství toho zeleného materiálu. Jeli na tom čtyři drtičky skoro 10 měsíců. Byl z toho takový množství materiálu, že se jim to samoznítívalo, protože ten materiál organicky, jak se začíná rozkládat, když je uložený na velké hromady, tam vytváří docela teplo. A tak jako velký problém. Nakonec ho vlastně řešili třeba 3-4 roky po, po té po katastrofě přes celou řadu programů, jako odvesy svojí tunu a podobný jiný, kde, kde prostě tu drč dávali potom majitelům pozemku jako na mulčování a tak ale uh, ukazuje to, že prostě toho odpadu disaster debris je opravdu jako hodně. Jak jsme na tom v České republice? Já jsem si vybral, řekněme, poslední dekádu, kde jako příklad jsem zvolil povodně v roce 2011, tuším, povodně v roce, pardon, tornádo, vlastně v před, před, minulým roce a povodně který byly předloni na Frýdeckom místecku. Mimochodem tohle je záběr ze Štěchovic a tohle je můj dům. Takže jsem z těch povodní měl takovou jako on-hand zkušenost, včetně toho, jak se potom s tím disaster debris jako nakládalo. Překvapení, nasypalo se to do řeky dost často. A vlastně my bychom měli tenhle typ odpadu jako evidovat, a my jsme se schválně podívali, jak se tyhle ty extrémní události obrazí v odpadové statistice a s překvapením musíme říct, že se tam jako moc neobrazí. Ono většinou, pokud ten odpad je identifikovatelný, tak se zařazuje do jiných kategorií. Tahle ta kategorie, ta AN60, je sběrná kategorie, to znamená, že sbírá odpady, které jsou vygenerované tou událostí, ale zároveň tam sbírá taky odpady, třeba které vznikají já nevím, třeba rekultivací nebo odstraňováním kontaminovaných míst a tak dále. Takže pokud máte třeba v tom roce, já nevím, v odtěžování ostravských lagún, tak najednou to množství těch odpadů vám překrývá ten disaster debris. Takže vlastně, když se podíváte na to, tady jsou ty dvoje povodně, 2010 a 2013, a tady máte tornádo, tak vlastně jediný tornádo vygenerovalo v té odpadové řadě nějaký pík, který by byl asociovatelný s, s, tou událostí. Tady jsme si mohli říkat, že ty povodně vlastně se projevily až odpadové statistice následujícího roku, ale bohužel to tak není, oni byli v květ. Oni byli v květnu a ty odpady ke konci roku už z větší části. Ne, že by byly úplně všechny odklizený, ale, ale nebyly tam. Je to zase nějaká recyklace, rekultivace. takže tyhle ty události v České republice generují nějaké množství odpadů ale vlastně úplně přesně nevíme, kolik a jakýho druhu. Když se podíváme na Břeclavsko, tak ten report, který vlastně, myslím, že šel na vládu, konstatoval, že bylo vygenerováno něco okolo 210 tisíc tun odpadu. To se může zdát, jako že to není v kontextu České republiky moc. Teď nevím, jestli se Adriana blíží. Ne, dobrý. Už jsem selek. Mám, mám, Mám ještě jeden slide, jako, nebo ještě, ještě, ještě takový nějaký uzavření, že jo, kam, kam to všechno směřuje. A e, vlastně e, po tomhle tom tornádu e, zůstalo něco v okolo 210 tisíc tun odpadu. Když se podíváme vlastně na současné odstraňování povodňových škod na, v severní Moravě, tak my vlastně úplně přesně zatím nevíme, Kolik toho odpadu je vyprodukováno? Víme, jako nějaký už indicie, taky víme, že ten odpad se mnohem hůř odstraňuje než ten odpad po tom tornádu, kde vlastně ta voda, hlavně to bahno po těch povodních, prostě kontaminuje úplně všechno a v podstatě jako recyklace je možná, ale jenom jako velmi specificky vybraný komponent, třeba v rámci stavebního odpadu nebo v rámci elektrošrotu, ale jako recyklace potom takových věcí, jako těch zbalenin, co jsme doma měli, prostě bahno smíchaný s oblečením a se vším, co se jako vyházelo, tak to je v principu jako nerecyklovatelný. Tady je právě třeba jenom vyjádření, tuším, že hejtmana nebo náměstka pro, pro životní prostředí, z, z, Ostravy, kde vlastně Ostrava tím odhaduje, že přišla zhruba o dva roky nebo tři roky ukládání odpadu na skládku. No. a vlastně otázka je, kolik těch kapacit my vlastně máme. Tohle je teda jenom, ono to je číslo, který není snadno dostupný a říkal jsem si jenom proto, abych jako ukázal, kolik ty kapacity máme, tak jsem nechtěl strávit jako týden prohrabáváním se databází, takže jsem vzal teď jenom, jak vypadá stav skládek na území kraje Vysočina z prezentace inženýrky Horní z minulého týdne nebo před minulého týdne a vlastně jenom kraj Vysočina má pro skládky na komunální odpad kapacitu necelý milion. No? Takže když si představíte, že vám na úrovni kraje do toho vlítne nějakých třeba 150, 200 tisíc tun odpadu, který vy najednou budete, nejste schopni zrecyklovat a budete s ním muset nějak naložit, že vám to může tak trošku jako překazit nějaký plány. Navíc samozřejmě tady u toho odpadu je problém v tom, že Uh, vy ho potřebujete zejména z těch lokali zasažených tou událostí odstranit relativně rychle, aby se tam dalo znova žít a tak dále. To znamená, že dost často ten odpad, než vlastně ho finálně, uh, s ním finálně naložíte, tak ho překládáte do nějakých deponií nebo prostě někde ho průběžně ukládáte a i to se vlastně ukazuje třeba na tom příkladu uh, tí, toho meklemburského kraje, že je to vlastně, nebo toho Charlottu, že to je jako vlastně problém, jo? protože když je to velká hromada, ono se to i s nějakým poměrně velkým nasazením techniky nestíhá odstranit dost rychle a je to věc, která na tom pozemku nebo na, tý, na, to, na tom dezignovaném místě může být prostě třeba rok, dva, pokud je to odpad, který je třeba ještě aktivovaný tím, že se máčel ve vodě, může z něho něco vytejkat, tak vy vlastně jako si můžete dost dobře ten pozemek i kontaminovat, případně i to, co je pod tím. Takže jako nakládání s tím není vůbec, vůbec jednoduchý a ta likvidace taky ne. A když se vlastně zamýšlíme nad tím, že tohle je věc, která nás bude potkávat asi častěji, možná by to chtělo nějaký jako systematický, když už ne přístup, tak alespoň systematický přemýšlení tadyhle o té problematice a nějakým způsobem ji víc vmáčknout mezi krizový řízení odpadový hospodářství a třeba ochranu, ochranu obyvatelstva. Vlastně, kde se můžeme inspirovat? my samozřejmě se můžeme inspirovat od zemí, které jsou těmhle těm katastrofám vystavený častěji, ty věci jsou tam silnější, častější. Takže Spojené státy americké a jejich FEMA, případně jejich EPA, FEMA je vlastně ta agentura, která federální agentura na odstraňování vlastně následků těchto natural disaster nebo obecně jakýchkoliv disasters a EPA je jejich teda agentura životního prostředí, tak mají celou řadu vlastně postupů, metodických manuálů, případně i vlastně jako výpočtových nástrojů, že třeba co, oni, co dělá ta FEMA, je, že když ví, že tam přijde hurikán nebo povodeň, tak oni už dopředu za prvý mají vytipované ty místa na ty deponie a dopředu dokážou vlastně odhadnout to množství toho disaster debris. No, to znamená, ví, že to bude prostě trojková bouře nebo trojkový hurikán, který dopadne tady na té oblasti. A vlastně už dopředu ví, že budou potřebovat XY fotbalový hřišť na to, kde se ten odpad uloží, že budou potřebovat tolik a tolik drtiček a tak dále. To znamená, ta, co, co vlastně z těch dokumentů vždycky vyplývá, plánujte to dopředu. Protože během průběhu té krizové události nebo té přírodní pohromy už jako nemáte moc času nebo musíte se věnovat důležitějším věcem, než vlastně plánovat, kam to odvezu, kdo to odveze a tak dále. Zejména pokud ta předpověď jde dostatečně dlouho dopředu, což většinou třeba u těch hurikánů jako až takový problém, že by je překvapil, tak prostě plánujte ty kapacity, plánujte uh, vlastně, uh, co s tím uděláte potom a to množství si můžete dopředu odhadnout, vypočítat. No, tam je ten zajímavý fenomen toho, že hned vlastně po té události tam můžou najíždět prostě firmy, které pomáhají ten odpad drtit, recyklovat a tak dále. Jo. A samozřejmě tím, jak ty Spojené státy jsou vystaveny těmhle haváriím poměrně, nebo poměrně často, tak prostě mají to technologický zázemí, to znamená, neschánějí se drtiče, protože existují, jsou tam specializované firmy, které tohle to dělají. Na druhou stranu, pokud v České republice tenhle fenomén bude narůstat, to znamená, budeme mít víc těch událostí a budou intenzivnější, možná, že i nějaká jako investice do toho technologického parku, který by byl k dispozici samozprávám nebo prostě třeba integrovanému záchrannému systému by nemusel být úplně, úplně marný. Navíc existuje něco, čemu se říká DDR, nebo DRR, nebo potom UNDRR, což je vlastně systém a smlouvy pod Spojenýma národama, který, ke kterým jsme se teda taky zavázali. A jsou to, je to vlastně program uh, OSN, který se zaměřuje na snižování rizika těch živelných událostí nebo obecně katastrof. A uh, jak bylo v tom Sendai to zemětřesení, tak vlastně uh, ten sendajský protokol pro roky 2015 až 2030 ustavuje celou řadu nějakých jakoby uh, postupů a událostí, Uh, jedna z nich je vlastně mít nějakou disaster risk reduction strategy. To znamená mít nějakou národní, anebo oni i plédují pro nějaké jako regionální strategie na snižování rizika plynoucích z uh, nějakých těch disasters, což Česká republika má. Máme prostě krizové plány, máme nejrůznější uh, uh, věci, které jsou třeba právě pod tím integrovaným záchranným systémem ale dost často tyhle ty plány neobsahují tu odpadovou doušku a dost často nejsou na úrovni, nejsou, a už budu končit. ani se nebudeš muset zvednout, a dost často jsou na úrovni toho, že vlastně neobsahují konkrétní úkoly, vlastně třeba pro ty lokality, jako řeknu, vesnice se nachází v záplavové oblasti, mějte vytipovány tři plochy, které vám v případě povodně slouží jako deponie. Jo? A pokud možná by to byly plochy se spevněným povrchem, které nebudou průsakový, eh, takové plochy existují, ať už třeba v zemědělských, eh, v zemědělských jako farmách nebo družstev, jak to dřív bývalo, nebo třeba u velkých velkochovů a tak dále. To znamená prostě nějak mít vymapováno tyhle povrchy, které by se daly použít na deponii, a potom nemusíte vlastně popovodně řešit, co s tím, kam s tím, ale už víte, že to půjde tam. Jo, nebo mějte vytipované prostě možnosti nějakého dlouhodobého uložení. Další problém, který, a samozřejmě Česká republika tady v tom sendajském rámci je taková, já bych to řekl, jako pasivně, pasivně spolupracující. Tak? To znamená, jako, když můžeme něco jako, když něco máme, tak to jako vyplníme, ale že vlastně bychom si řekli, tohle je jako náš rámec, ke kterému jsme přistoupili, mohli bychom se ho snažit jako naplňovat aktivně, to znamená podívat se, jestli si z něho nemůžeme něco, něco vzít a trošku vylepšit to fungování těch našich systémů. To jsem zatím moc nezaznamenal, respektive zaznamenal jsem to v oblasti adaptací na změnu klimatu, kde to máme docela dobrý, ale na ty další věci ten Sendajský rámec, nebo Česká republika v rámci Sendajského rámce moc moc nemyslí. No. No, tady je jenom vlastně, co jsou cíle toho DRR nebo UNDRR. Ale v zásadě jsou to věci, který, se kterými jako Česká republika nemáme problém, protože jsou to věci, které jsou v podstatě chráněny zájmy našeho státu. To znamená, Ochrana životů, ochrana majetku, ochrana nějaký, nějakých ekonomických škod, mezinárodní spolupráce a tak dále. Takže uh, další problém, který nám tyhle ty uh, katastrofy můžou přinést, je vlastně takový křížový trend. Intenzivňuje se nám změna klimatu, která bude generovat víc a víc těchto událostí, a ty události budou častější a intenzivnější a budou generovat odpad, který jako není dobře recyklovatelný nebo není dobře vlastně zlikvidovatelný. A zároveň, to znamená, že do téhleté doby jediný, co jsme s tím dělali většinou, bylo to někde uložit, uskládkovat. A zároveň my míříme vlastně do věku, kdy skládkování zcela správně bude vlastně až sekundární nebo dokonce měl by být terciální způsob nakládání s odpadama. A myslím si, že bychom se jako země měli zamyslet nad tím, jak tenhle ten křížový trend jako vyřešit. Tím nehodou pro otvírání skládek nebo něco takového, ale prostě jako otevřít tu diskuzi, co budeme dělat až po roce 2030, kdy většina těch jako skládek komunálu, ale i dost těch jako jiných skládek doslouží a nějakým okresním městem nám projde povodeň, která vygeneruje prostě 300-400 tisíc tun jako v podstatě nerecyklovatelného odpadu. No a zase, my, my Češi jsme mistři improvizace, takže věřím, až se tohleto stane, tak my to nějak vyřešíme. Ale na druhou stranu jsou státy, který to plánují dopředu a mají prostě nějakou kontingenci a mají nějaké plány, co s tím vlastně udělat do budoucna. A myslím si, že byť jsme teda mistři té improvizace, tak by bylo fajn, kdyby jsme se o tom pobavili i jako na té systematické úrovni. A já bych tady skončil, aby se Adriana nemusela zvedat. Děkuji za pozornost a doufám, že jsem vám dal nějaký, nějakou potravu na přemýšlení a těším se když tak na diskuze nebo dotazy. Máme tady totiž dvě otázky, uh, jestli se nemýlím. Jedna, a teď nevím, jestli máme podle popularity, kolik má palců nahoru, tak asi začneme podle palců nahoru, podle popularity. Víte, že můžete i některé otázky pomáhat se dostávat nahoru, tak začneme tou nejpopulárnější, ta, to, co má nejvíc, nejvíc uh, asi zájem o to, aby opravdu byla zodpovězena. Vzhledem k plánu uzavření skládek v blízké době, jak plánuje ministerstvo tuto problematiku v případě živelných katastrof řešit? Je nějaký plán? Toto je asi otázka na ministerstvo není. Přesně, já jako... Takže, uh, Mirku, <laughs> druhá otázka si myslím, že bude... Tak, a já teda přečtu rovnou i tu druhou. Ale já bych tomu možná něco maličko řekl. Určitě. Jo. A pak dáme a... slovo kolegovi z Ministerstva životního prostředí. Chceš k tomu, Davide, něco? Já k tomu totiž ne. přečtu i tu první, ona se trošku, trošku navazuje. Kam plánovat uložení odpadů s pohrom, je na povolené skládky, nebo jen na povolené skládky nebo i na určené mezi deponie či odpadové poudry? Tak toto jsou dvě otázky a jestli souhlasíte, tak Mirko, já bych nejdřív dala, když už máte mikrofon, slovo vám. A pak bychom asi dali slovo i když je tady rovnou e, otázka na ministerstvo. Prosím. Taková nepříjemná otázka, že jsme, e, pana ředitele, aby jsme ho nezaskočili. Ne, ale e, jako e, tahle problematika není vůbec jednoduchá. Jeho? Prostě přicházíme do, e, přicházíme do doby, kdy prostě ta situace s těma přírodníma katastrofa jako povodně hurikány tady byly vždycky. No, prostě jednou za x let, zhruba jednou za dekádu jsme fakt měli jako velký povodně, který a hurikány prostě jednou, nebo orkány jednou prostě taky za dekádu. A dalo se s tím tak nějak jako pracovat. Teď se blížíme do věku, kdy vlastně si myslím, že by na to měli reagovat i prostě v kontextu toho, že co jsem už tady několikrát řekl, že toho bude prostě jako víc, no, nebo předpokládá se, že toho bude víc. Takže by bylo fajn a ten cíl této vlastně přednášky je jako do jisté míry otevřít tu diskuzi, uvědomit si, jaký jsou ty limity toho odpadového systému a že v tuhle chvíli míříme do, že se nám vlastně začínají otvírat ty nůžky. Bude toho víc a my navíc jako se zbavujeme té tradiční možnosti, kterou jsme tohleto řešili. No některé věci se už jako jsou otevřené v tom krizovém zákoně. Zákon o odpadovém hospodářství, respektive číselní katalogů, už nějakým způsobem jako má v sobě zabudováno to, že tyhle ty odpady můžeme identifikovat. Dokonce mimochodem je tam zajímavá kategorie jako odstraňování odpadu, jo? protože ta živelná událost vám může ten odpad jako vygenerovat, ale zároveň vám ho může odstranit. Takže ten číselník odpadu pamatuje i tady na to, a pokud prostě máte skládku, kterou vám odnese voda, tak jako je možnost to vykázat takhle. Jo? Ale, ale realita, realita je taková, že si myslím, že to bude chtít nějakou, za prvý bude to chtít nějaký výzkum, protože my tady o té věci moc nevíme, nemáme to dobře systematicky uchopený a za druhý to bude chtít nějakou jako práci s těma dotčenýma subjektama, což většinou budou obce nebo kraje. No, to znamená vydiskutovat si s nima, co oni by potřebovali, co by bylo vhodné a tak dále. Takže o nějakým, o nějakým jako detailnějším plánu bych nehovořil, ale myslím si, že jsme na začátku toho procesu, a bylo by fajn ho otevřít, aby tak. Tak a požádám i pana vrchního ředitele. Potřebujeme vás záběru, takže i tady máte. Prosím. Proto jsem du. Tak první věc k těm vůbec k živelným pohromám. Tornádům asi nepředejdeme, respektive nejsme schopni se na ně připravit. Na co jsme schopni se připravit? Tak to jsou povodně. A Takže jestli něco ministerstvo minimálně bude realizovat, tak bude realizovat to, že se zjednoduší povolovací procesy pro protipovodňové opatření. To je ve veřejném zájmu. To znamená, obecně musí být trend, že těch nákladů, respektive těch škod, těch které by hypoteticky mohly vznikat, musí být míň, to znamená i míň odpadů. Ale abych se nevyhnul té otázce tak já si úplně nemyslím, že se skládky budou uzavírat. Jo, tam prostě pořád platí to, že vy jste schopni na skládky ukládat nějaké množství odpadů, ale v situaci, kdy se vyhlásí nouzový nebo krizový stav, tak trošku platí jako jiná podmínka. Čili tam bych odpověděl i na tu další část ty mezideponie, tak víte, že musíte nakládat s odpadem vždycky na ploše, která je určena pro nakládání s odpadem, ale v situaci, kdy se jedná o vyhlášení nouzového stavu, tak ministerstvo k tomu vydalo i teď metodiku, zodpovědělo řadu otázek, čili nemyslím si, že bychom byli úplně na zelené louce. Nicméně, slova pana řešitele, ředitele Havránka beru jako dobře formulované výzkumné otázky, že bychom se na tuto té problematiku mohli ještě podívat, ať už v dalším pokračování sebou nebo, nebo ještě v, té, v této fázi, a protože souhlasím s tím, že úplně jako nalinkované, nalinkované, podmínky a postupy, jak vidíme jako ve FEMI, tak, tak nemáme. To, to, tak je, protože jako vždycky vytáhneme nějaký metodický pokyn, který ministerstvo třeba zpracovalo v době tornád. Nebylo to teda nahané, je to, je to, Jižní Morava, to by ti dali. To by ti dali, no. No, uh, Bylo to, bylo to, když to předchozí. To bylo uh, bylo jo. Tak, tak doufám, že jsem odpověděl na tu otázku. Je nějaký plán? Ano, plán je takový, jaký jsem předestřel, můžeme se na to ještě podívat, ale jako jsme schopni si teď s tímto problémem poradit a není to tak, že by se skládky úplně uzavřely. Prostě skládky budou, a to je prostě nějaká přirozená přirozená věc. Já si myslím, že ta kapacita obecně by měla být no nějakých 300-500 tisíc tun jako v každý rok ty píky prostě můžeme zaznamenávat, ale my jsme teď spíš jako pod tlakem trošičku jiným. V momentě, kdy OVS vydá prodloužení skládky v Čáslavi, tak jsme jako pod přirozeným tlakem, proč prodlužujeme jako skládkování jako tak masivně. Druhá věc je, že to všechno nemusí končit na skládce. Tady vlastně jako skládkování je jako nejhlavnější způsob, ale tak, jak jsme se bavili s odpadáři, já jsem se bavil s odpadáři, tak ta rychlost vlastně spočívala v tom, že ten materiál, který takhle byl prostě někde umístěný, tak tam jezdili odpadové společnosti z drapáky, nabírali to přímo na korbu a následně drtili. Jo? A ten materiál dřív nebo později je prostě schopné použít jako do spaloven. To, to je asi jako vše. Takže i, i ta energetická část, že, že, spalovny si s tímto materiálem jsou schopny poradit, je jako klíčová, nesmíme na ní zapomínat. To znamená, živelná porovn, pohroma nerovná se automaticky skládka.